Krásný den, já vás vítám u nového vlogu. Dneska máme první školní školkový den 4. září. Já jsem vypravila Aléšku do školy, samozřejmě jako vždycky se to neobešlo bez nějakých dohadování, co si vzít, co si nevzít. Každopádně teď manžel odešel s klukama do školky je odvíst. A já se budu snažit nějakým způsobem si trošku uchovat to, co jsem zavedla, když jsem měla tu dovolenou, a to, že si ráno, než všechno začne, když takhle manžel bude odvádět kluky, tak že si zacvičím. Těším se na to po týdenní dovolený a dám si teda něco jinou, půlhodinový určitě nevíc, protože na to nemám nějak tak jako čas ani sílu. A musím říct, že částečně se snažím i tady tímhle s tím oddálit to zapnutí pracovního počítače, kde budu mít práci a e-maily za 14 dní. A to je totální masakr a vůbec to si to nechci ani představovat. Takže možná i proto si jdu s radostí zacvičit. A třeba mi to po tom cvičení půjde líp od ruky a budu mít z toho nějaký lepší pocit. I když za hoďku vlastně se mi zase vrátí Eliška, protože má dneska jenom jednu hodinu. No, takže tolik na úvod, vám šťastnou pravou nohu, vám i dětem, držte se, držme se, podporujme se, myslíme na sebe vzájemně, to dáme zase ten další rok. Protože pro Adámka to vlastně bude už poslední školkový rok a za rok nám to začne. Fuj, mám z toho úplně husí kůži, jenom to vyslovím. Takže já jdu cvičit a držte se. Já mám pocvičku a teď jdu zapnout pracovní e-mail. Jo. Takže schválně, kolik e-mailů tam bude? 80? Uvidíme. Ještě budu muset zavolat taky kolegyni, co za mě zvedala moje telefony. Jestli tam nebyl nějaký hodně nepříjemný, protože z toho mám vždycky největší strach. Že někdo za mě schytá nějakého nepříjemného dlužníka. Tak, už to načítá. 20. No, 2. Ne. Bohužel, tam bylo 25, ale bohužel to tak není. Takže jsme na 70, 79. A 98. 100. 117. Že by konec? Takže 117 e-mailů. Myslím, že je ta energie, kterou jsem načerpala tím cvičením, ten pozitivní vibe právě skončil. Mám z toho spíš husí kůži. A to se nedá nic dělat, to je den za 14 dní dovolený. Dovolený. No. Dobře, tak já jdu s tím něco dělat, ještě pořád peru. Vlastně v neděli jsem prala celý den, dneska ještě peru, myslím si, že to ještě tak dvě pračky, plus ty polštářky do letadla. No a snad už bude brzo konec. Na balkoně mám kufry větrám a nějaký takový ty věci na písek. To mám konec konců můžu ukázat. Takhle máme úplně narvaný balkon. Větrám tam kufry, tady nějaký rukávky, tamhle dole je na písek. No. A pak to manžel odnese zase do sklepa. A myslím si, že na rok bude klid. Protože je dneska pondělí, to znamená praní ručníků. A když je potřeba, tak i povlečení. Většinou v pondělí to dělám. Jakdy, když jsem v práci zrovna, tak samozřejmě to nechám na úterý, ale jinak v pondělí. Aktuální prací gel je tento. K tomu samozřejmě dezinfekce. A dáme to... Dáme to na 60. Extra máchání. A jedem.
schválně z 2 hodin 41, jak si to převáží. No, dobrý, 2 hodinky, pohoda. 3 složený pračky. Šílený, ale už snad bude konec, tady mám jedno lehce snuděné dítě, viď? Asi se budeš ještě učit, ne, Miláčku? Ti trošku zmrznul úsměv, poslechni. Jak bylo první den ve škole? Docela dobrý. Jo. Těšíš se na zítra? No. Třetí třída. No, tak hlavně, abyste s kamarádkou neštěbetali. Aby vás nedosadili. Neboj. No neboj, no na to musíš ty myslet, jinak budeš sedět s nějakým klukem, s kterým si určitě nic štěbetat nebudeš. No, já jsem už seděla vedle kluka. Já vím, že jo. A proč? Protože jsem se musela všechny rozsazovat, protože nějaká holka aha. s druhou holkou povídala. Aha. Ale já jsem to vůbec nebyla s aha. No jasně, tomu fakt věřím teda. Jedna hůlka, no. Ale miláčku, máš tu 2 kupičky prádla, tak si je pojď vzít a uklidit, jo? A kamarádka druhá bude za 5 minut venku, tak to akorát stihneš a můžeš jít za ní, jo? Dneska máme úterý, manžel je akorát s klukama ve školce. A já musím říct, že asi na mě skočila nějaký... Nevím, nějaký bacil. Včera jsem měla takový pocit takový jako vyřvanýho hlasu. A dneska mě začalo už i bolet v krku. A tak jako i pokašlávám a tak celkově mi není úplně jako hej. Takže jsem na to zvědavá. Kluci taky jsou takový jako načatý. Tomášek takový zahůněný. A to bude ve školce jeden den. Já fakt nechápu, tohle je úplně... Prostě šílený. No a já ale musím prostě chtít, nechtít sednout k počítači a pracovat. Každopádně chci ještě převlít postel, nebo převlít, začít prát povlečení, abych to pak mohla večer nebo odpoledne převlít do čistého. No a taky na večer je nějaký nábor do tady místního fotbalového družstva. Doufám, že se tomu tak říká. Já jsem tohle to nikdy nějak zvlášť nevnímala, ale tak nějak jako bych chtěla prostě se tam jít ideálně podívat. Doufám, že mi bude dobře kvůli Tomášku, protože to je prostě to dítě, který je potřeba utahat. Jo. A navíc on hrozně rád běhá a jakoby sportuje svým způsobem, si to dá říct. Tak bych chtěla zkusit to vzít aspoň na ten nábor, tak jako nějak nezávazně, co z toho bude. Protože samozřejmě otázka, který dny by byly ty tréninky, jestli bych byla schopná ho tam vodit a tak dále. Ani taky nevím, jak je to finančně náročný, kolik vlastně za to budu chtít a tak dále, když ty tréninky jsou 2x týdně. No tak držte palce, jestli vůbec tam teda půjdeme, protože manžel se na to moc netvářil, na tu myšlenku. Ale uvidíme. Teď já jdu na to slečení, aspoň ty postele. Já vás zdravím, tak to z postele. Tenhle vlog se ubírá úplně jiným směrem, než jsem teda nějak doufala.
A myslím si, že jsem říkala jeden ten den, že mám pocit, že na mě něco leze. Dneska vlastně máme středu. No a už to na mě dolezlo. Takže hrozná rýma, kašel, trochu teplota, bolest celého těla. Tak jsem zvědavá, jak to bude. Každopádně samozřejmě, jako vždycky, zítra manžel začíná svůj blok směn. Takže vůbec nevím, musím to zvládnout, to mi jiná možnost není. A hlavně v sobotu jsme měli jet na akci do Mirákula v rámci práce, jakoby rodinný den. No a samozřejmě děti se těší, já vůbec nevím, jestli to budu schopná. Jako mám 2 dny před sebou, abych si z toho dostala. No, ale zároveň 2 dny, kdy manžel nebude doma a budu muset odvíst děti, odpoledne vyzvednout, fungovat, že jo, v podstatě na 100%. No a vlastně mluvila jsem naposledy taky o tom fotbalu, byli jsme na tom náboru. Jako musím říct, že se mi to líbilo hodně, jo, fakt jako, řekla bych, že dokonce to šlo líp Adámkovi než Tomáškovi, kvůli kterému jsem tam hlavně chtěla jít. Ale peníze, neříkám, že nejsou přiměřený, ale krát 2 děti, krát všechna nějaká výbava samozřejmě na zimu, trénuju venku a tak dále. Ale čertvem peníze, jo, jako je tam určitá role, to zas musím být upřímná, ale hlavně ta časová náročnost, protože jeden by měl tréninky, jednak tréninky jsou 2x týdně, a jeden by měl trénink hodinu, druhý hodinu a půl. A v zimě asi nějaký 4 měsíce by se dokonce jakoby střídali, že nejdřív by byl jeden, pak druhý. A já to prostě nejsem schopná jako sama dát takhle, jo. Kdyby bylo možné třeba, že já bych je odvedla a manžel vyzvednu nebo tak. Ale tak to bohužel u nás není, jak víte. No, takže tím pádem to prostě pro mě padlo. Jsem ráda, že jste to zkusili, aspoň vím, co a jak. No a teď aktuálně teda zajišťuju, no ještě nemají ve školce vypsaný kroužky, tak uvidíme, co tam bude. A samozřejmě ještě máme tady jedny kroužky, které jsou nově. Adámek už minulý rok hrozně toužil tam líst po lezecký stěně, takže jsem ho tam jako častěji přihlásila. S pánem jsme se domluvili, že dáme první hodinu na zkoušku, samozřejmě problémy i s tím vyzvedáváním ve školce. Že neví, jak to bude stíhat, takže je všechno s otazníkama, to mi by taky chtěl jít, že ten ještě malinký, já prostě 5 lety ho tam nechtěj, a to částečně chápu. No a potom tady máme takový kroužek metoda dobrého startu, je to taková příprava pro předškoláky, takže tam jsem přihlásila Adámka, tak uvidíme, jak se mu tam bude dařit, chtěla bych tam dát i Tomáška, a vzhledem k tomu, že jakoby není ještě předškolák, bude mu až v říjnu 5, tak se budu muset domluvit s tou lektorkou, jak to bude vypadat. Takže od nás teď aktuálně takováhle situace. Já pevně doufám, že se vám příští dnech budu hlásit trošku pozitivněji. Tak dneska máme, co máme? Čtvrtek. Já jdu ze školky. Musela jsem odvíct kluky, manžel je v práci. A tak jsem do sebe nacpala všechno, co šlo, abych byla relativně v pohodě, což jako docela se i cítím. Akorát smrkám, pšíkám, kašlu. Tak zaplať pámu za to, že u nás je to tak v práci, že v případě, že jsem takhle nastydla, tak si můžu vzít home office. Takže zalezu domů za chvilinku do tepla. Pán mi tam běžel vzadu, takže ještě dořeknu, co jsem chtěla říct. Že budu doma hezky v teplíčku zalezla s čajíčkama zabalená v dece počítače a nebudu nikoho ohrožovat. Nebudu nikomu předávat bacily, protože tady ty open spacey, v kterých vlastně já pracuju, jsou na tohle ještě v kombinaci s těma klimatizacema nejhorší. Protože jakmile tam, a navíc je v dnešní době, však víte, jakmile někdo začne pšikat, kašlat, tak prostě pořád se na něj všichni koukají skrz prsty a je to bezohledný. Takže šéf naštěstí má takovouhle, jakoby, jak to říct, no, prostě nemá rád, když někdo chodí nachlazený do práce. To je sám se cítí ohrožený, což absolutně chápu,
A já jsem ráda, že nemusím podnikat cestu 3/4 hodiny tam a 3/4 hodiny zpátky. Úplně mi stačí to, že musím odvíst kluky chtíc nechtíc a odpoledne je vyzvednout. No. Takže tak. No a dneska vlastně před chvíličkou vám vyšel na vaše přání jeden dlouhý vlog z dovolené. Jsou to vlastně záběry za celý ten týden. A ještě bych určitě natočila nějaké vyprávění, protože to jsem nebyla schopná a prostě bych si tak jako chtěla sednout, povyprávět vám všechny naše zážitky, dojmy a jak to tak celý cítím a určitě potom ještě budu dělat, to nebude asi hned, nějakou recenzi na ten hotel, nějaký postřehy, jak to tam vypadalo, jakou jsme měli zkušenost. Budu se snažit teda říkat i pozitivní věci, protože jsme tam měli hodně negativních. Budeme pravděpodobně i sepisovat reklamaci, protože byly to drobnosti, nebo takhle, jedna věc nebyla úplně drobnost, to vám řeknu v tom dalším nějakým vyprávění. Ten zbytek vlastně byly drobnosti, ale zbytečně nám to narušovalo tu dovolenou, už tak pro nás s manželem docela náročnou, i když si to děti fakt jako užívaly. Takže jsem na to zvědavá, ale nedělám si žádnou naději, že by cestovka, respektive hotel, nebo cestovka, já vlastně nevím ani, jak to je, ta reklamace bude cestovce, nějak na to pozitivně zareagovala. Uvidíme, máme nějakou fotku a my mi schválně dejte vědět, jestli jste takhle někdy reklamovali zájezd nebo ubytování, řekněme v našem případě ubytování. Tak já jsem si původně myslela, že udělám takový malý nákup z Teska. Potřeba jsem pár věcí a úplně se to nějak jako, jsem to nějak trošku přehnala. Nebo přehnala, no ne, neodolala jsem některým věcem, který jednak potřebuju třeba a druhá jsou v akci. Takže začnu mraženým, protože to hned strčím do mrazáku. Kupuju většinou tady tu zeleninu pod cvičkou, ty proužky, anebo potom takovou směs do polívky exkluziv, to je taková jemňoučka, takže to mám ráda, ale to neměli, takže jsem koupila tuhle a potom do risotta tady tuhle letní zeleninovou směs a potom u nás frčí tady tyhle ty malinký zmrzlinky. Mražené, uklizené a já můžu pokračovat, takže měli v akci květáky, tak jsem vzala, určitě bude jedna květákovka a jedny placky pravděpodobně. Vajíčka, velký plato. Pak konečně v Tesku začaly mít tady tyhle ty rýžový kaše, takže jsem manželovi nakoupila každou příchuť po dvou. Actimel, taky v akci, tak jsem vzala pro děti. Jinak já si kupuju tady tyhle ty proteinové nápoje. Mají tady tu jahodu a lalala mango marakuja. A potom s manželem máme rádi tady ty aktivie. A teď dělají dvě příchutě bez přidaného cukru. Tady tuhle tu třešeň, jablko, banán a tady ananas, banán, myslím. Takže už kupuji jenom tady tyhle ty dvě příchutě a chudnají nám, je to fajn. Tady pak mám nějaký šunky, sýry, párky, ty u nás taky nesmí chybět. No, samozřejmě každý, kdo mě zná a sleduje, tak korbáčky. Pak jsem koupila tady tohle bezlepkový babický těsto. Manželovi z toho dělám většinu pizzu, měli v akci, tak jsem vzala dvě. Tady jsme dostali takový popcorn jako dárek. Pak jsem koupila do školy Elišce tady ty klubky. Žervé, proteinový, hořčice nám docházela. Pak tady to žervé s tou řetkvičkou a pažitkou, to je taky moc dobrý. Chocinský pomazánkový, to už jsme neměli 100 let, tak jsem si říkala, že ho vezmu. Ketchup, tady tenhle ten Tesco, moc doporučuji, cena a kvalita super. Mátový čaj, je to jeden z dvou čajů, který každý den piju, ovocný a mátový k tomu. Dva hrnky, tady máme jako cibulku, česnek, no pak jsem tentokrát teda, vám, že mi to děti nesnědí, než já se k tomu dostanu, koupila tady tyhle ty Harry botičky. Jsem hrozná matka, musím koupit i sladko s sobě. A potom většinou zastříhání nechtu dáváme tady ty čokoládky. Takže jsem vzala dvoje rajčátka,
Rohlíky jsme právě neměli. Smetanu jsem taky potřebovala, tak jsem vzala hned dvě. Jogurt jsem vzala, kotič měli v akci, takže jsem vzala hned tři, protože toho s ním taky hodně. Zrovna tak mozzarellu taky měli, tak jsem vzala. No a manžel má rád jogurty a nechce dětem pořád jíst ty dětský, tak jsem mu nakoupila, měli v akci tu Jogobelu, to si docela chválí, že mu chutná. Pak jsem Alince koupila tady to kiry z tvarohu a smetany s jogurtem, tím jim mažu třeba chlebík nebo rohlík. No a pak jsem tady vzala ty Babybelly. Teď je to nějaká edice Disney, takže děti jsou celý nadšený, že tam mají ty postavičky. Pak jsem vzala Floru na mazání, dva hermeliny a tady vlastně galamánek. A v předsíni mi zůstaly 3 kila brambor a koly. No. Já si teď dělám opět tady ty moje oblíbené papriky. Já tentokrát je nemám plněný ty půlky, ale nakrájela jsem se takhle na nejdřív kostičky, protože se na něčím přemýšlela, tak automaticky jsem krájela na kostičky a pak takhle jako mi na ty proužky. A jinak tady mám kelímek kotič, potom balkánský sýr a grilovací koření a trochu, trochu oleje. Takže to teď zamíchám, promíchám a naplácám to na to a budu pít v troubě. Tak já mám upečíno, pekla jsem to asi 30-35 minut. Dvakrát jsem z toho vylejvala jakoby tu vodu, protože, nebo tu šťávu, nevím jak to popsat, protože já to mám ráda takový jako spíš vysušenější ten sýr, než takový rozblemcaný a se spoustou té vody. A jdu si to dát, mám to hroznou, hroznou chuť, mňam, mňam. Tak dneska máme pátek. Já se cítím o mnoho, mnoho lépe. Tak pevně doufám, že ten zítřek zvládnu, protože by mě to fakt mrzelo, kdyby ne. Manžel se i obětoval, že tam s náma pojede i přesto, že má přednoční. To znamená, že pravděpodobně přijde o svůj odpolední odpočinek přednoční, který vždycky má. No a já se když tak ještě trošku pozbudím nějakýma lékama, Coldrexem. Dneska jsem měla jenom ráno, jsou už skoro 3 hodiny. A cítím se relativně dobře, kromě toho, že mám teda rýmou, občas pšiknu, tak si myslím, že je to lepší. No a jinak ve školce ještě budou nějaké kroužky, o kterých zatím nevíme, který dny a který časy. Takže jsem na to zvědavá, ještě teda potřebuji počkat s těma kroužkama, abych věděla, co a jak, co mám vybrat. Tak jsem na to zvědavá, jaký nakonec budou možnosti. Přeji vám krásný zbytek víkendu, krásnou neděli, pokud koukáte hned ráno v neděli. Doufám, že jste viděli můj vlog z dovolené, protože bohužel tam mi YouTube přes veškerou moji snahu mi zakázal komentáře. Jedna paní mi psala, že s tím má zkušenost, že jakmile má nějaký vlog, video z pláže, takže ji to vždycky zablokujou. Takže samozřejmě tam bylo spousta částí z pláže, tak jestli to bylo kvůli tomu. Každopádně i pokud jste neviděli, poprosím vás o zhlédnutí nebo aspoň o like, protože ten vlog jsem natáčela celou dovolenou. Natáčela jsem ho, stříhala jsem ho několik hodin a trochu mě mrzí, že to zhlédnutí je úplně minimální. Že kdybych tam nahrávala 10 minut nějakou blabla něco, takže to bude mít možná větší sklídnutí než tohle. Tak pokud jste video ještě neviděli a zajímá vás, jak jsme trávili naši dovolenou, tak se mrkněte. Jinak budu moc ráda za like a za komentář i tady u tohohle videa. Doufám, že tady už problém s komentářema nebude. A pokud mi chcete něco hezkého napsat, jak k té dovolené, jestli máte zkušenost s nějakou tou reklamací, anebo prostě jenom mě podpořit, tak mi můžete poslat třeba emoji nějakého vitamínu, nějaký třeba zeleniny, nebo něco, z čeho je vitamín. Citron, pomeranč, já nevím, paprika, prostě něco vitamínového na to zdravíčko.
Tak jo, mějte se moc krásně, já se s vámi loučím a uvidíme se u dalšího vlogu. Pa, pa.